video se sice jmenuje Nová kafu. Otázka ale je, je tohle reálně Nová kafu, nebo jsem jenom hloupý Honza a zjistil jsem, že tato žena existuje až teď? První fotka, kterou tady tato dáma přidala, je 16. září 2023, takže to je ještě relativně čerstvý. Zapomeňte na to, že jsem tohle řekl. Ajinka, kdo je Ajinka? Je to údajně 18-letá holka, která je původem z Ukrajiny, která nahrává nebo přidává různé příspěvky. Ne na OnlyFans, pozor, ne, ale na stránku Fansly. Rozdíl mezi OnlyFans a Fansly, na rozdíl od OnlyFans je Fansly mladší platforma s menší uživatelskou základnou a méně příležitostí generovat slušný příjem. A jí 18. Jestli je pořád 18, tak je mi to velice líto, protože já úplně jako nemám rád, když mladé ženy nebo muži, to je jedno, když mladí lidé zahodí veškerý svůj jakože život, svoje jako možnosti a jdou dělat prostě OnlyFans nebo tady vole Fansly nebo prostě nějakou takovouhle jako práci. Pořádně jste ani nezačali žít, kurva, a už jdete dělat takovýhle hovna, jenom protože si myslíte, že hned vole, jak prostě můžeš, tak jdeš vydělávat peníze. Já vím, že to je lákavý, ale kámo, je mi to proti srsti a věřím tomu, že spoustu lidí tenhle ten můj názor bude sdílet. Jo, jako hele, ta inspirace od kafu je extrémní. Jako může ta inspirace být ze zahraničí od někoho jiného, ale prostě kafu s tímhle tím stylem, jako tý mluvy a to, že se chová trošku jako dítě, to do Čech prosadila prostě kafu. Jak padělá prasátko? Jak padělá kačemka? Ne! Já jsem to nečekal, jako, ono se to jmenuje Jak pak dělá kozička, tak jsem čekal, jakože udělá, chápeš, jakože, nečekal jsem kačenku a navíc si myslím, že takhle nezní kačenka. Jak pak dělá kozička? Yes, já to či, yes, dobrý, jsem spokojený, to je content, ty vole, zapomeňte na všechno, co jsem řekl, tohle to je skvělý obsah a jsem rád, že to ta dáma dělá, to je tak moc humorné, ona má paruku, ta holka. Vypadá to tak? Moment, ha? Tam je nějaký filtr, nebo to je AI? Protože ta holka i na některých jako fotkách vypadá hodně jako, kdyby, vole, vylezla z počítače. Jsem na to, tohle je nějaký divný. Tady má nějaký storíčko. Napravuje se na další video. Kámo, mně to z těch videí přijde, jakože ona to nechce dělat, ty vole. Jakože je tam nějaký ty vole pimp nebo nějaký ten pasák, který jako tohle to řídí a dělá. Já si jako pochopitelný, jestli to je Kayumi, tak se vlastně nějaký nedivím. Tohle je divný, čum ty vlasy. Ale možná je to jenom filtr, který ji čistí, jakože ten obličej, tu pleť, nevím, ale je to divný. Kolik umíš jazyku? Já mohu govorit na ruskom. Вмію розмовляти українською мовою. Okay. Трохи можу мовити чеськи. Ich kann ein bisschen Deutsch sprechen. Okay. Also I can speak English. Okay, to je impressive. Jako němčinu už jsem si zase po několikrát řekl, hej, začnu se zase učit německy, kámo. Ukázala jsem mu kačenku. Tak prosím, ukáž. Ukáž jí i mě. Lečno, ukázala byste mi kačenku? No jasně. Jakou máte? No. Ukažte. Ale ne, já myslím kačenku, víte, co myslím. Proč mu říkají kačenka? Má to nějaký jako význam? Protože ona jako, víš co, já se to snažím jako, je to z angličtiny něco, nebo proč se tomu říká kačenka? Říkalo se tomu vždycky kačenka, jenom, nevím, nerozumím. Vaši kačenku, ne? Ne, tak netoč to, kačenku, netoč to, more! Moje kačenku. Aspoň fotku třeba, jestli nemáte, nebo... No, fotku má? Jo, má? Tak ukažte, no. To jsem zvědavý. No. Ale ježiš, oni jsou tak vtipný, kámo, oni ukázali fotku kachny nakonec a to jsem fakt nečekal. Fakt jsem myslel, že ukáže kačenku, jakožto svojí, ale místo toho ukázala reálně vajíčka. Prosím, ať tam je nějaký vtipná koule. Holky mají vaječník a víte, proč to je vaječník? Ne. Protože tam jsou vajíčka. Crazy. Nevěříš? Ne. No tak dívaj se na tohle. Ukáž. Kluci mají koule. Proč to jsou koule, se ptáte? Malý moment, sorry. Jsou červený, ale málo kdo to ví. Tady máte fun fact, který nebyl moc fun ani fake. Kačenka, jasně, jak si sedne na kachnu, to už známe z minulého videa. Chceš vidět můj zadek, taky známe. Hračky, v Tesku. To hledáte, slečno? Je. Já nevím, jako kolik tohle z toho já můžu dát reálně na YouTube, protože je sice hezký, že YouTube dovolí tady Ajince to dát jako prostě vůbec na tu platformu a tohle to. Pravděpodobně na to mají zelený dolar, vsadím se, že já na tomhle tom videu zelenou mít nebudu, vole. Hledám hračky do postele. Hračky do postele, ale tady žádný takový hračky nemají, tady no jste v Tesku. No mají, pane, podívejte se.
Můžete přestat nakupovat někde jinde než v Tesku reálně, ty vole, jako buďte kreativní trochu. Dobře, tak si koupila slečna banán, asi má hlad, co já vím, jako nerozumím tomu, samozřejmě jsem čistá mysl. Víš, co to je sněhulák? Vím, no. Víš, co to je sněhulačka? Sněhulačka, ne? Ne. Ať tam není žádný vtip s hulením, vole. Nevím, co to je. Ne? To je tohle. A to je krásný, Ježišmarja, to je, hej, říkejte mi jasnovědec, kámo, co mám dělat, kámo, já jsem z toho úplně v prdeli, jakože je to zároveň funny, zároveň je to hrozně funny, protože je to fakt jako bizar a je to vlastně jako kafu, ale ještě jako horší mě přijde, když tohle už kafu ani nedělá, že jo, protože kafu tohle to tahala tak dlouho, že už to prostě zároveň nikoho nezajímalo, což je docela logický. A teďka tady prostě je Ajinka, která dělá to samý, akorát přitom, vole, sněhuláčí hůle, vole. No. Kafu už na to sere prostě, ta už nedělá tyhle věci. Mě za 8200 korun? Dobře, tady to dělá, dobře, to nevadí. Ale co tam děláš? Hm? Tak to nefunguje. Aha. Ne! Ne! Já jako vlastně nevím, jak na tohle to mám úplně reagovat, jako jediný, co mě jako teďka v tuhle chvíli napadá, je to, že prostě tyhle ty holky mají někde tátu, jo? A prostě rodiče. Snažím se na to koukat z pohledu toho, že prostě peníze. A prostě je to prostě práce. Je to furt nějaký content, je to furt nějaký obsah, na který se prostě lidi koukají. Z tohle z toho pohledu mě to jakože nesere. Protože jako to dokážu asi pochopit. Prostě peníze, peníze, pán kámo, a kšeft je prostě svatý. Když se na to koukám z pohledu člověka, který se na to nekouká s tím jakože ha, peníze, chápu, tak mě to přijde hrozně trapný. Věřím, že z toho jsou dobrý peníze. Já taky nedělám takovýhle hovna, komentuju jenom dění na internetu a myslím si, že mám jako dost pěkný příjmy a žiju prostě si svůj život jako hezky, si myslím, a mám se dobře. Rozumím, že je hrozně jednoduchý šlápnout do něčeho, co prostě má ty čísla jakože instantní, pokud se chceš prosadit nějak jako na internetu, ať už TikToker nebo tvůrkyně nebo tvůrce prostě na OnlyFans, já nevím. Je jednoduchý jako začít tím bizárem, ale zároveň to není moc dobrý nápad, protože budeš známá nebo známej jenom jako ten debílek, co dělá, vole, na internetu kreténoviny. A nebo co děláte, paní? OnlyFans. Dobrý, bomba. A to znám ještě týpky, který si založili OnlyFans, jakože potřebuju peníze. Kámo, tak jo. Je to ta nejjednodušší cesta, chápu, ale ty vole, jako smutný, kámo. A tyhle ty fotky, ty vole, ty jsou vygenerovaný AI, tomu ani nevěřím. Je možný si tě koupit, bral bych víkend na horách. Ježíš Maria, ty vole. To je přesně ten člověk, který mi potom řekne, že vlastně Teslu je vlastně úplná hloupost a měl bych si koupit starou Felici. To je takovej bizár. Škoda, že není reálná, to by si užil na sjezdovkách umělou inteligenci. Že jo, že to je AI. Kámo, vyhlašují pátrání. What the hell? Oh my god. Hele, moment, víte co? Zapomeňte na všechno, co jsem řekl. Vrriu, přetáčíme to, jo? Jdeme od znova hezky, jo? Mezi tím, co točím tohleto video, tak se stále učím novým věcem, stále poznávám nové věci, stejně jako tady Ajinku, jo? Někdo mi říkal, co to je párek. Ale já nevím, co to je párek. Ale vím, co to je. To tam nemůžu ukázat teda, jako OK. Není to udělaný asi ani pomocí jako AI, jako umělý inteligence, je to prostě deepfake nějaký. Je to poděl, jo? Je to poděl na jakože ty fanoušky. Tohle je prostě reálně natočený video, hádám, aspoň teda, podle mého, vole, šikmého očka. No nic, kámo, je to prostě recept od kafu, no, tohleto. Chceš vidět můj zadek? Ne, ne. Neukážu. Já si to potom budu nějak stopovat a ještě v premiéře se na to podívám a prostě se jako kouknu víc na to, jestli tam někde třeba něco nesedí, protože teď mě to reálně zajímá. Každopádně furt je to nějaká reálná osoba, nějaký lidi zatím stojí a tohle to dělají. Takže furt je to jako stejně trapný, ať už jako tam je nějaký, je to nějak upravený prostě ten ksicht nebo ne, je to úplně jedno, protože je to prostě furt stejná sračka. Napište mi do komentářů, co si o tom myslíte, já jsem jako z toho hrozně unavený. Ostatně jako z většiny věcí, na který se tady na tomhle kanále koukám, merch naleznete na stay12.cz, jo, a uvidíme se příště u dalšího videa, jo. Jo. Zatím, čau. Ahoj, já jsem Stay, ale můžeš mi říkat Honza. Jak jistě už moc dobře víš, mám svůj vlastní e-shop stay12.cz a nově jsem na něj přidal tyto peníze. Je to 12 peněz. Bohužel se nedají koupit ještě samostatně. Ale jsou k mikině zdarma. Stačí tedy, pokud budeš na mém e-shopu stay12.cz hledat, která z mikin má vedle sebe obrázek právě
12 peněz. Mimochodem, to není jen tak lidojakých 12 peněz, ale jsou to samolepky. Takže pokud chceš samolepku 12 peněz ještě dřív, než to bude mít kdokoliv jiný, utíkej na stay12.cz. Jinak si tě najdu. Věřte, že vám moje produkty vykouzlí úsměv na rtech. stay12.cz. Chci jenom peníze.